Tak Anna Tratinaš, já mám Maniková, Anna Škarková, Kargo, Halibá, celým jménem. Líbíš se ti Kargo, jo? Tak se jim moc nedařilo, ale teď to zvládli dobře, dobře. Jo. Tam se budu muset jít přes spin, nebo co? Anna má číslo 18. Jo, mě uvidíme Zuzku Przníkovou, Peťu Haspeklovou. Nevadí. Dobrý. Už to dopadne, to už dopadne, to už dopadne, dopadne.